Welcome. Tady u toho, že to není potřeba, ale ono je to potřeba úplně nejvíc. On je řekl jednou tolik. To je totiž muzika stavěná čistě jenom na tom big beatu, na tom rytmusu, jo, tam prostě tam hrají bubny 90%, že? Já jsem si myslel, že na té mašence, že to taky nějak splikuju a že to bude hrát ani hovno. Is my pick. No ťapy. Fucking finger na forever vajzlu. Tyhle dvě pecky jsou jako hodně dobrý, třeba. A je ta minulá jako. Taky. Ta se strašně zlepšila paradoxně těma stříhama zrovna. No, ta byla se stala, roztahaná. No a ta je paradoxně už na úrovni těch dvou. Celý stvá je. Tak se jako... Víš, pod tím zpěvem tam ten efekt se dá dolů. Ale ten zpěv málo. Je, to mi nevycháme zpěv. To víš, jo. Ten tam. Vůbec tam není, že jo. Jasně.
tady přidat basu. Tady odsaď basa. A tady se ubere stejně tak efekt na bubínku a víš, jak to dostane ty prostory. Dva prostory se tam, protože tady jsou ty sloky hodně dlouhý. Že pak je ten bridge. I'm lying, going out there. A tam se ten efekt už zase dá. Tak, aby to mělo tohle tóno. Pokud to dá, to je basa. Až do toho bridge, tam je ještě kytárka taková vyhrávka. Furt to jde na basa. No ona paradoxně možná pusto dá, pokud ta basa je v pohodě. Počkej, ale tak ještě není zesílená, ještě není zesílená. Není, aha, dobře, tak jo. Tak to nejde pusto. Ten dlouhý tón. Tak, je to zesílíte. Běží to. Nice. Štenberg. Aby netrápila prazáčka hladem a aby nehezla jídali.